Je čas na kapalný kyslík. Kapalný kyslík je velice zvláštní. Dnes uvidíte toaletní papír. Toto je luxusní toaleta se zásobou toaletního papíru pro Uršulu na 1 týden. Co se stane, když tuto roli toaletního papíru zapálím v normálním kyslíku ze vzduchu? Hoří, jak to toaletní papír dělává. Vavady dám. Pro mě možná vtípek na Vánoce, ale co se stane, když použiju kapalný kyslík? Uršulo, přineste detonační zařízení. Nejdřív zapálím toaletní papír. Pak zatáhnu za provaz a vypustím kapalný kyslík. Táhnu. Kapalný kyslík dělá z toaletního papíru super palivo, které spálí Uršulínu latrínu očistným ohněm. Toaleta vzplanula jasným plamenem jako při slavnosti na festivalu toaletního papíru. Kapalný kyslík, to je zázrak.